Hradní Terone. Opět nepostradatelný, že? Králi, královno, pouze jsem bavil hosta. No ovšem. Než promluvíš, Peršané, věz, že ve Spartě každý, dokonce i králův posel, zodpovídá za slova, jež tady pronese. Nože, jakou zprávu nám neseš? Prst a vodu. To si jel z Perzie jen pro trochu prsti a vody? Neostýchej se, Peršane, nebuď hloupý. To ve Spartě nevidím ráda. Proč si tato žena myslí, že může mluvit s muži? Protože pouze spartské ženy rodí pravé muže. Pojď, projdeme se a schladíme své jazyky. Je-li ti dražší tvůj život než úplné zničení, poslouchej pozorně, Leonide. Na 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 na. Byli jsme s pejskem jenom několik chvil a pěkný bordel po něm v pokoji zbyl. Říkám si, tohle se mi snad jenom zdálo, víš, drahá. Yeah. Motherfucker. What's up, nigga? Gangsta rap, nigga. Nigga. Nigga, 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 nigga. I'm 100% nigga. Nigga, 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 nigga. I'm 200% nigga. Nigga, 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 nigga. I'm 100% nigga. Sakra, vlastně slíkám z kůže, ta nás začát teď může. Prst a vodu. Jsi blázen. Ty jsi blázen. Prst a vodu. Dole jich najdeš jistě dostatek. Nikdo. Peršan ani Řek, nikdo nevyhrožuje poslu. Nigga, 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 nigga. I'm 100% nigga. Nigga, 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 nigga. I'm 200% nigga. Nigga, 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 nigga. I'm 100% nigga. Nigga, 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 nigga. To je rouhání. Bláznovství. Bláznovství. Toto je Sparta! Na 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 na. Byli jsme s pejskem jenom několik chvil a pěkný bordel po něm v pokoji zbyl. Říkám si, tohle se mi snad jenom zdálo, víš, drahá, zabít jeho opravdu málo. Sakra, vlastně slíkám